Tak lidi, sorry, zase mi to, jak jsem vám to chtěl ukázat ten prsten, tak mi to zase vyplo, 10minutovka. A teď jsem koupit, já jsem koupit tu, prostě na to, ať můžu mít Ačko. A to je toto, a Ondra mi dá taky jen kamen, takový. Jo, dobrá, díky. Koupím si to vysvětlit. Tak. Urovnat té věci a tak asi všechno. Jsem skopil jednu předělenou. Já jsem Jsi mega? Není to? Ne. Já potřebuji vlastně na eliky. Já mám všechny 4 miliony, chceš? Ne. Já koupím milion elixíru. Jo, nemám se podívat na tým konta. Já jsem přišel. Počkej. 3, 2, 1. Už to tam je. Tak, dobrý, teď jsme zpátky. Nakoupili jsme pár věcí, no. Zase gra mě tu začala trovat, tak jsem to poznul. Podívej se do toho obchodu a ukáž jak si vypadají ty. Čo to viděli? Ještě nepřišlo. Prostě vypadá to. Ještě kdyby jsem si to dřív, tak vypadá to takto, koupíte si to. Já jsem to použil. A z MK se mu hnedka stane Pčko, tak. A teďka jdu zkoušet dropship něco. Zmít to tím nížou. Šanci na to. Tak to je no problémů. Máme tam další věci. A já přijdu z bůvku asi, když půjdem do té e-mail. Mně se to docela hodilo. Já jsem si dal... Nebo ne? Kašli na to, bez bůvku to bylo lepší. Klasický. Já bych si mohl změnit účast. Já jsem tak změnil. Já si tady koupím na obranu to. Topkat. Celku dobré. 79 na 10 minut. Co za škrty, já nemám jedno kočové. Však já jsem, teď mi dal všechno, jsem to říkal. A ty to chceš tedy? Ne. Už mám 30. Stačí. 20%. Když to bude používat víc, tak jsem to nabývá. Max je 200 obrany. Jak vidíte, ten mi furt padá 100. Jo, už po celý 100. A konečně 150. Takže jdem do té e-mail asi. Jo, teď teďka hnedka. Tak můžeme jako... No, teď zkusit. Tam můžu to zkusit, že? Jo, tak si použiju. Já jsem popsat. Ne, počkej, se ještě protečnou věc nějaký. Tak cestou. Toč. To dáme. Já si musím natočit věci. A ještě si skočím pro jedno to. Začárko. Tak. Dobré. Jeden minut. Máme Tak jdeme. Jo, to zaměření si uděláme, ne? Jo, to pojďte. Takže pojďte tady od 60. Tady to tomu typkovi, velitelovi. A vidíte prostě, takže dáte, tam máte statistiky, prostě jako jste
Já sám rozhodnu. Jasně. Tady vidíte počet přihlášení, 4, nevím, kam jsem to nabral. Tak, počet odhlášení, 3, to tak nevím, z koho jsem nabral. A vidím monster 312, a tady jsem tak. 312, kolik já? A pak od stovky dostanete PVMP. PVP, tak PVP. Zabitý. 966. Dobře. Tak jdem. To se vyrovná, počkej, budu zítra natáčet. Bez tebe. Ej, zítra natočíme tak o půlnoci nějak, dneska natočíme tak 1 hodinu ráno, takže se budu nudit určitě, jak se znám. No problému. Přes týden Pak nějak... musíme ukázat, jak se tam lepší. Přes týden nějak moc natáčet nebudu, protože budu na nitru a tam nějak nemůžu nabít počítač na pokoj, jak je to zakázané. Tak je to blbé. Přesto. Budeme natáčet tak 5 videa, natočíme nějak každý den aspoň. A to bude stačit, jestli Ondra tady bude, takže jsem zapomněl. Budeš tu Ondra přes týden? Jo. Když se můžeme natočit další. Jsou taky pro vlasičky. Nemůžeš mi půjčit za 1 milion? Hej. Nebo 15 000? Jo, počím. Já dám ti 500. Ty kam utíkáš? Pro vlasičku. Musíte si tam ty. Kam jsme utekl? Pro vlasičku. Já tam počkám. Tady máte vlasy za 1 korunu, 1 jen. Takže asi bude takové, jakékoliv máte zájemní, z ní si nekupujte, na to jsou ty šutry, jenom zbytečný doby. A pak musíte zase nevylepšovat a tak. A my s Ondrou teďka jdeme na pět. Že mi dejte více. Teda je to složitý. Jdem. Jestli si tam budeme dávat. No. Budeme zabíjet psy. Když to nechci. Začneme peníze. Napiš tam jen 2000 tam napiš. Co? Ne, to udělám normálně, prostě si napíšu. Dej tam 2000 a pak to bude 20 000. Si to zvýš. Tak. Či o jednu. No počkej. Kolik potřebuješ? Ne, zvýší. Počkej, ještě ti dám. 15. Možná 10 potřebuješ. Na cestu. Moje pěkně. Já mám 505, stačí už. Jasně, koně. Když budete z koně a portnete se, tak vám ten koň zmizí. Musíte ho volat znovu, jak je to rok. Tam se expídu 110, ne? Jo, do 110 si píše. Když se nejlépe, jak se portnem do Jungrangu, tak se tam XP do 110, to nejlepší mapa, prostě tam můžete ještě do toho. Jo. To, jak to jmenuje. A když budete z jiný říše, tak sem tím nebudete moc, podle mě. My jdeme na takové místečko, kde prostě půjdeme dolů. Tam. Ne, zůstanem tady, aby jsme si to stejně nedávali. No tak je to, počkej, trochu protočím ty věci ještě. Zkusíme tím dát. Hlavně si nedolej, jo. Aha. A jak zkusím to zavolat, co to bylo. Docela se dávám. Dobré. Ale spíš se asi pak vyvolám váku, nevím. Ne. Máte z ní, myslíš radši? Kdo tam je? Kdo? Jak mě jde, nebo co? Nikdo? Čajku? Jo, dáváme si. Já musím teďka zjistit, jo, prostě. Jo, taky do ní. Amerika jde do ní.